Ahoj, děti, podíváme se na stranu 3, prázdný trojuhelník, cvičení 1. Přečteme zadání. Přečtí, utvoř otázku a odpověď. Jdeme číst jednotlivé úlohy, číst slova budeme najednou. Máma má dvě kukuřice, Emma má jednu kukuřici. Prohlédnu si toto znázornění a jasně vidím, že dvě kukuřice je více než jedna kukuřice. Takže mohu říct, že dva je více než jedna. Ještě abych nezapomněl na tu otázku. Co mě zajímá? No zajímá mě, kdo má více. Máma má dvě kukuřice. A to je více než jedna kukuřice. Takže máma má více kukuřic. Tak, druhý, druhé cvičení čteme. Táta má dvě kukuřice, dívka s copama má tři kukuřice. Podíváme se na znázornění. A tady z toho znázornění jasně vidím, že dvě kukuřice je méně než tři kukuřice, proto mohu říct, že dva je méně než tři. A bych nezapomněl na otázku, kdo má méně? Dvě kukuřice jsou méně než tři, dvě kukuřice má táta, takže táta má méně kukuřic než dívka s copama. Třetí část. Máma má má dvě kukuřice, táta má dvě kukuřice. Znázornění: dvě kukuřice, dvě kukuřice, no to je jasné, to se rovná. Dvě kukuřice se rovná dvěma kukuřicím. Mohu říct, dva rovná se dva, no to mě moc pusy nelezeno. Mohl bych říct i dvě rovná se dvě. No, uvidíme. Snad to nikomu vadit nebude. Ale ta otázka, kdo má více, kdo má méně? No, nikdo nemá více, nikdo nemá méně. Mají stejně dvě kukuřice, je stejně jako dvě kukuřice. Takže dvě rovná se dvě, oba mají stejně. Takže jsme si přečetli a vysvětlili celé cvičení jedna.